Dušek a obrovská šance a Peter Krieger otevírá skóre. Když se sledují dobře statistiky, tak si myslím, že to bylo vlastně druhé zakončení. První rána přišla před malou chvilkou takovýto nahození do Matovského. A tady vidíte, že vlastně ten souboj u mantinelu, přesně jak jsem říkal, zapříčinil to odskočení Kriegera vlastně za záda hradecký hráčů a rychlá orientace Jarůška. Lindberg a tady je Petr Gevíze ve velké šanci. Tak pojďme se podívat na tu obrovskou šanci Petra Gevízeho. Gevíze se tam na té levé straně schoval, dokázal nabruslit a pak už ho nechytili. A neudělal ani to zakončení špatně, natáhl si to do backendu, pouštěl, ale Machovský výborně udržel hokejku na ledě. McCormack je rozhádou 1-1! Gray McCormack, nejproduktivnější hráč v outfieldu! A teď sledujeme, jestli tam někdo strčil hokejku, nebo jestli to trefil přímo. Já bych řekl, že přímo. Neskutečná rána ze zápěstí. Z tohoto pohledu to bude krásně vidět. No, když se na to zase dívám takhle, tak bylo to tečované, nebo nebylo? Plán. Tady Rosanči si myslel, že si to odveze, ale Chlán byl tak neúprostný, že mu ten kotouč odebral. A teď kdo se to tam vrátil? Filip Pavlík se tam vracel. Ale trefuje Lakatoša, ten jde dopředu. Dominik Lakatoš. Kalina se snaží přibrzit a Machovský zasahuje, jenomže Robert Zmokáč. Ten puch trefuje ze vzduchu. Po tlaku Hradce vlastně Hradec aktivnější od třetí třetiny. Nakonec jeden takovýhle výpad rozhoduje. No. Mácí si ještě no, teď na to kouká. Situaci prověřit. Rozhodčí zkoumají celou situaci, takže ještě počkejme s tím Rzinem. Teď na to koukám, protože to je nad horní tyči. René Hradil už vědí. Lakatoš má spoustu síly, aby ho ještě podpořil a ukončuje tenhle zápas v oslabení. Ta přihrávka zpátky, posunutí a špatná přihrávka. To prostě ta zodpovědnost za ten puk v tuhle chvíli, ta tam musí být a nemůže se to stát. Toto radši hodím do rohu. Tady už není návratu. A nevede, kolik síly ještě našel Dominik Lakatoš v tenhle sprint. Dopředu tu sílu hledáš celkem dobře. Tam to hlavně bylo vidět při těch vracečkách, že ty kluci na obou stranách už to mají plný kecky. Dopředu vždycky ještě ta hlava řekne jeď. Samozřejmě, jak chvíli, když to tam není, tak vás to teda potom zastaví, ale jak říkám, tohle je špatně. Samozřejmě stalo se to každému hokejistovi. Ten úmysl byl dobrý, uvolnit spoluhráče na tom šípu nahoře, ale to provedení v tuhle chvíli bylo nebezpečné, protože už to bylo hraní přes hokejku, bylo to hraní jako těžká přihrávka a nakonec to dopadlo kolem Dominika Lakatoše.